Vsetínské fotbalové Bčko hrálo v neděli na domácím trávníku duel se Sokolem Stříteš nad Bečvou. Domácí celek nastoupil do utkání ve značně kombinované sestavě, scházelo mu celkem 7 hráčů. Hosté v červených dresech vstoupili do úvodu utkání velmi aktivně a prvních 15 minut byli lepším mužstvem. Poté se začala hra postupně vyrovnávat a v 17. minutě domácí poprvé udeřili. Ondřej Lukáč se kličkou zbavil hostujícího obránce a s přehledem rozvlnil síť. Ve 20. minutě šel Lukáč znovu do velkého vápna, ale byl nedovoleným způsobem zastaven střítežským golmanem. Rozhodčí nařídil pokutový kop a Beňo se postaral o druhý gól domácích. Další vývoj nepřinesl žádné prudké zvraty a tak šel Vsetín s dvoubránkovým vedením do druhé části. V ní se podařilo domácím skórovat znovu a teprve těsně před koncem utkání se alespoň jednou střelou útěchy dočkali také hosté. Bečko Vsetína porazilo Stříteš nad Bečvou celkově 3-1 a k dalšímu zápasu pojede následující neděli do Kateřinic.